Čau, dneska si vyzkouším nejdivnější dětské hračky. Co jsem sehnal v hračkářství. Musím říct, že to jsou fakt šílenosti. Ale ještě šílenější bude tohle video. Ale ještě napiš tohle jméno dolů do komentu. A já ti dám srdce. Tak dobře, jdu nakupovat. Takže jsem se vydal do nejmenovaných obchodů. Prozkoumával jsem, hledal jsem a pár věcí se našlo. Třeba tohle. Wow. Tady mám hotovo. Jdeme dál. Takže jsem koupil tohle a pak tohle. Myslím, že dost nice. Následně jsem si udělal malou pauzu na záchodě. Byl to špatný nápad. Pomoc. No, co tady máme? Wow. Myslel jsem si, že to bude skvělý nápad na video. Ale jak ty věci vidím, tak to bude ještě lepší. A co jsem nakoupil? Tuhle hru, kde budu hledat poklady, růžovou ploutev, mořské víly, tuhle policejní sirénu na kolo, lepící krysu a tenhle strašný make-upový set. Jdem na to. První hračku, co tady mám, je tenhle Atlantis. Můžu tam najít diamanty, perly, rubíny, pozůstatky zvířat a je to fakt hustý. No a co bylo v krabici? Nádoba na poklady, různé kameny a mušle, kladívko, dřívko a štěteček. No dobře, začnu asi tímhle diamantem. Ah, ježíš, co to je? O, to docela voní. A taky to barví. Ne. Víte, na co je čas? Na ochranný plášť. Tak jo, vezmu kladívko a dřívko a jdeme to krásně kutat. To bude trvat hodiny. Oh, a už se dokonce ohýbá. Já chci poklad. Oh my god, to je těžký, ale. To je strašně pomalu. Můžu to rukou třeba? O, já jsem to rozdrtil rukou. Vypadl nám z toho nějaký kamínek. Je takovej zelenomodrej a vypadá docela fajnově. Ty kráso. Dám to teda do pokladničky. A co máme tady? Další kámen. Tentokrát nějaký bílej. A je venku. Oh my god, tam byl ještě jeden u toho. Takže tenhle je takovej obyčejný bílej. A tenhle třetí, průhledný bílej. No vypadá to, že z tohohle modrého už nic nebude. Našel jsem tam tři kamínky a modrý ruce. Teď si vezmu srdíčko. A víte, co mi to připomíná? Dej like na tohle video. A jelikož tohle kladívko je úplně na nic, vezmu si trošku větší. Já tady rozbiju všechno. To vůbec nejde. Koukejte na ten krásný rubín. Yes! A máme rovnou dva. Wow! No tak to je mega. Jdeme na další. Třeba tenhle hustý kámen. No a jelikož nefunguje ani kladivo, přichází ještě větší kalibr. To půjde samo. To je skvělý. Kámo, takhle se to asi nemá používat. Ty krás, co v tom je? Tam je něco gumovýho. Jú, to vypadá nechutně. To vůbec nevypadá hezky. Dáme do pokladničky. A vezmeme si tohle modrý. Myslím, že ocas od mořské víly. A uvidíme, co v něm je. To dělá úplně helikopter. Mám to venku. A dostal jsem nějakou divnou ještěrku. Jdeme na poslední dvě a to fakt rychle. A v tom fialovém kameni byly tyhle dvě hezké perličky. Přidáme k našemu pokladu. A jako poslední šnek. To je zas nějaká kostra? Řekněte mi, co to sakra je? No dobře, ale nějaký poklady tady mám. I když to bylo docela zábavný, dávám 2 z 10. Ten bordel. Jdeme na další hračku. Jako další divnou hračku tady mám tuhle policejní sirénu na kolo. Akorát tady nemám kolo, ale mám tady tuhle koloběžku. Uděláme si takový unboxing, takže to se všechno rozpadá tam. Hej, doufám, že to nebude moc hlasitý. Já nevím, proč se mi to líbila, tahle hračka, ale líbila se i Terince, takže můžem za to oba dva. Koukej na to, wow. Dobrý, vypadám jako policajt? Asi se za tebe stydím. Tak dík, no. Já si myslím, že to je stylový, koukej na mě. A jdem. Jedu si pro vás, chápeš? A teď to jdem vyzkoušet mezi lidi. Všichni na mě koukají jak na idiota teda. Koukej, co dělá? Já ti něco ukážu, nebo? Hustá, že? Co tomu říkáš? Dobře. Tak zkus jezdit. Už si jede někam. Líbí se to všem. Jdeme na další hračku. Na tuhle divnou hračku jsem se těšil úplně nejvíc. A nebo úplně nejmíň. Podle toho, jak to bude fungovat. Mám tu tuhle ploutev pro mořské pany. Asi je to pro holčičky, ale doufám, že se mi tam aspoň vleze jedna noha. To by bylo jako nejlepší. Prostě budu s tímhle plavat. Doufám, že se s tím neutopím. Jdu se převlíc a hopsu tam. Ona bude studená, bez tak. Jako? OK. Mám tričko, protože nechci nikoho pohoršovat, takže mi děkujte. OK, mi tam nevlezou nohy. Hej, já úplně klaustrofobicky se v tom cítím. Tak jsi rybníková, pana.
To je ale moc skápana. V tom se neplave dobře vůbec. Já se s tím utopím. Ryba na souši. Fungovalo by to skvěle, 3 z 10 pro mě, kvůli tomu, že ta ploutev je na mě moc malá, nestrčím tam úplně obě nohy. Teď si jdu ale domů usušit a jdeme na jinou hračku, protože smrdím jako ryba. Jsem zase doma a teď jakožto 23-letý chlap si vyzkouším tenhle make-up set pro holčičky. Moja Mia. Tak dobře, co je v balení? Vytáhnu strašně moc plastů. A co tady mám? Stíny na oči, asi lak na nechty, asi něco fialového, štětec na nanášení, lesk na rty, pilník na nechty, rukavičky a tetovačky jednorožců. Jo. Tak to si nedám. No a teď se jdu vším namalovat. Začnu asi očima. Tady máme palet. Oh my god, to se třpití. Já budu taková princezna. Nevím, jestli ty třpitky jdou vidět, ale něco tady mám. Teď druhý oko. Krásně a česky. Tohle je podle mě highlighter. Super. Nevidím v tom žádnou barvu, takže budu muset asi použít i tuhle fialovou. Ježíš. Já tady dělám make-up tutoriál. Vůbec nebarví. Oh. Nevím, jestli tu mám nějaký holky, ale dělám to dobře? Nebo úplně špatně? Něco tam je, ne? No dobře, ale tohle vůbec nebarví. Takže zkusím tuhle věc. What? Hop, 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 hop. Mě už to nebaví. To, co jsem si teďkom udělal, vypadá jako monokl. Tak schválně. Wow. Princezna a tak. Oči už kašlu, jdeme na rty. Takže vezmu si tuhle krásnou tubičku. Jo. To nechutná moc dobře. Nevypadá to ale úplně špatně. Jako další si udělám nechty. Jo. Ježíš. A nechtíky jsou na světě. Slej. Teď zbývá poslední věc. Tetovačky. A zkusím to sundat. Ne, já jsem královna. 5 z 10. No a poslední hračku tady mám. Tuhle lítající lepivou myš. Co? Myši a krysy jsou prostě... A k tomu ještě lítací a lepící? Ne, kouknem na to. Jú, strašně divná hmota. No a co se jako s tím má dělat? Na tom obalu říkají, že to mám natáhnout. A pak pustit. To zůstalo na stěně. Ne. To je tam fakt nahoře. Oh my god, to je fakt na stěně. Jak to mám teď jako sundat? Tady mám židli. Ha, koukejte, jak visí. Musím uznat, že lepivá je dost. A koukejte, co mi to nechalo na stěně. Tadle myš, 10 z 10. Tak a to je všechno. Těším se u dalšího videa. A užívejte zbytek dne. Účet, prosím.